V jaké zemi jsou největší fotbalové talenty? V dnešním videu si během reprezentační pauzy zaměříme na další fotbalovou zem, která má hráče s obrovským potenciálem. Minule jsme si ukazovali zlatou generaci Anglie a dneska si znovu rozebereme potenciál i herní styl jiné evropské země. Já jsem Praha a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. V minulém díle téhle nepravidelné rubriky o talentech jsme se bavili o anglických nadějích, kterých je nespočet, ale zajímavý tým mají také Portugalci, o kterých se dnes budeme bavit. Je zajímavý, že ještě v roce 2016, kdy Portugalsko vyhrálo mistrovství Evropy, jsem si nedovedl reálně představit, že by Ronaldo někdy dokázal vyhrát mistrovství světa a dokonat tím i sbírku mezinárodních trofejí, ale za poslední 3 roky v Portugalsku vyrostlo několik velkých talentů, díky kterým je to dneska teoreticky možný. Portugalci sice nebudou hlavními favority ani na Euro 2020, ale potenciál zde je určitě obrovský a budou patřit k týmům, které není možné podceňovat. A řekl bych, že nějaká top 5, tak tam určitě Portugalci patřit budou. Velký podíl na vzestupu portugalské reprezentace má Benfica, která v posledních letech dominuje portugalské lize a vychovala několik talentovaných fotbalistů. Například se dlouho přemýšlel o tom, kdo by mohl nahradit stárnoucí stoperskou dvojici Pepe Bruno Alves a nikdo na obzoru nebyl, ale najednou se z čisté jasna objevil Ruben Dias, kterému je 22 let a pokukujou po něm snad všechny evropský kluby, který hledají středního obránce. Za první tým Benfiky nastupuje už 3 roky, během kterých stihl odehrát 90 zápasů a zvlášť v poslední sezóně výkonnostně hodně vyrostl. Letos se ještě rozhodl zůstat doma v Portugalsku, ale po sezóně bude Euro a poté je prakticky jistý, že se přesune do nějakého velkého evropského klubu. Druhého stopera zvládne ještě pořád odehrát dneska už veterán, 36-letý Pepe, který se vrátil domů do Porta, ale pořád je to obrovská persona a společně s Ronaldem lídr celého týmu. Druhý stoper se zatím teda nepodařil najít, ale věřím, že po Euru zase někdo vyroste a kdo ví, na mistrovství světa už to pravděpodobně bude někdo jiný. Jestli je ale nějaký post skvěle vyřešený, je to určitě pravý back. Dvojice Semedo Cancelo patří k naprosté špičce v evropském fotbalu. Já osobně bych si 100% vybral Cancela, kterého považuji za jednoho z nejlepších pravých backů současnosti, ale nic by se nezměnilo ani s nasazením Semeda. Jehož výkonnost je taky velice vysoká, přestože bojuje s problémem jménem Valverde v Barceloně. Nedostává zkrátka tolik příležitostí, kolik by si úplně zasloužil. Post, kde ovšem vidím velký problém, je levý back. Je tady k dispozici jenom Guerreiro, kterého nepovažuji za úplně top hráče na svém postu a osobně vidím jako největší slabinu portugalské reprezentace právě jeho. Možná mě přesvědčí teďka na Euro, ale zatím se mu to nepovedlo a kromě kopací techniky mě ničím extra úplně nepřesvědčil, ničím nevyniká a především má velký problém při bránění. Což vzhledem k tomu, že obránce není úplně ideální. Samozřejmě může nastoupit i v záloze a tak dále, ale v Portugalsku v záloze nemá šanci a nastupovat bude na beku. Obranu jistí dlouhodobá jednička Rui Patricio. Není to sice úplně top brankář, ale patří k těm lepším v Evropě a na mezinárodních turnajích se sebe dokáže dostat světový výkony. Na vítězství mistrovství Evropy ve Francii měl velkou zásluhu právě Patricio, který svými zákroky dokázal několikrát podržet ve finále s domácí Francií a prakticky on byl jeden z těch klíčových hráčů společně s Pepem a Ronaldem. Zkrátka Portugalsko táhly právě tyhle 3 při vítězství mistrovství Evropy. Záloha, to už je ale jiná písnička. Hlavní otázkou je, jakým rozestavením by Portugalci měli hrát. Já osobně bych zvolil 4-2-3-1 s defenzivním pivotem Moutinho Neves, teda kluboví spoluhráči z Wolves. To, že se znají i z klubu, je určitě velká výhoda, nemusí se sehrávat, ale zároveň v nich vidím dokonale kreativní dvojici, která zároveň dokáže bránit a nabízet dokonalé základy pro smrtící čtveřici v ofenzívě. Především Ruben Neves, kterému je stále pouze 22 let, může být v budoucnu jeden z nejlepších záložníků na svém postu. Ono je ale v první řadě taky důležité si určit, jakým stylem chcete hrát. Vzhledem k tomu, že mají Portugalci tým, který by měl ve většině zápasů dominovat a hrát s míčem na noze, protože mají několik extrémně šikovných a kreativních hráčů, tak jsem zvolil právě tuhle dvojici středních záložníků, která dokáže míč podržet, kreativně rozehrát a bude podporovat tu ofenzivní čtveřici, která je nad nima. Respektive podhrotovou trojici ve složení Bernardo Silva, Bruno Fernandes a João Felix. To je prostě naprosto smrtící mladí borci, extrémně šikovný a všichni silní na míči, výjimeční fotbalisté a typově ideální hráči, dalo by se říct, pro Pepa Guardiolu. Dovedl bych si představit Bernarda z pravé strany, Bruna Fernandese jako architekta uprostřed a Felix by se zase tlačil z levého křídla, ale s tím, že by se nikdo z těchto hráčů by neměl úplně jasnou pozici a vůbec by se nehrálo klasický 4-2-3-1, to statický, že máte středního záložníka nebo respektive ofenzivního záložníka, potom pravý křídlo a levý křídlo, jo, všichni by si mezi sebou měnili pozice a snažili by se zmát soupeře tím, že by nikdo nevěděl, koho si mají hlídat dříve a střídáním pozic by v defenzivě soupeře mohli způsobit chaos. Jo, samozřejmě vím o tom, že Felix není křídlo, ale jak říkám, byli by to hráči, kteří by se pohybovali velice blízko u sebe a myslím si, že právě tím by mohlo být Portugalsko hodně specifický a klidně bych to přirovnal k tehdejšímu Španělsku s tím, že tohle Portugalsko je přímočařejší a mají více individuálních hráčů, protože hráči jako Felix, Bernardo Silva a nebo i Ronaldo se dokážou individuálně prosadit a jak už jsem tady to nakousnul, tak na hrotu útoku by samozřejmě byl Ronaldo, tam není vůbec o čem a on už samotný Ronaldo vám částečně zaručuje úspěch. Jednak víte, že střelí velký počet branek, ale zároveň je to vítěz a jeho vítězná mentalita je nakažlivá. Zkrátka za každou cenu musí vyhrát a tím dokáže nakopnout celý tým, což je především v týmových soutěžích extrémně důležitý. V neposlední řadě je to největší legenda v historii portugalského a dost možná i evropského fotbalu, takže k němu mladí samozřejmě vzhlíží a chtějí být jako on. Zároveň je to pro ně podsta a makat pro Ronalda je pro každého Portugalce splněný sen. No a vyhrát společně s ním velkou mezinárodní trofej, nic víc asi v kariéře už nemůžete dosáhnout. Takovýmhle způsobem bych portugalský tým poskládal já, s tím, že slabiny vidím především v obraně. Levý bek je úplný propadák a Pepe už taky není nejmladší. V rozhodujících zápasech můžou být výkony těchto hráčů dost klíčový. Zároveň důležitý, jakým stylem Portugalci budou hrát. Santos není úplně příklad progresivního trenéra, který by svými metodami ničil soupeře technickým a moderním fotbalem. Sází spíš na defenzivu a rychlý protiútoky, což byla silná stránka týmu v roce 2016 a s tou taktikou jsem i souhlasil. Byla správná, ale letos v létě o 4 roky později je to úplně jiný tým s rozdílnými přednostmi. Hráči jako Renato Sanchez nebo William Carvalho potenciál nenaplnili, ale Santos jim stále věří. Zvlášť post Williama Carvalha je velký problém, protože je to typický bořič, který má problém s míčem na noze, všechno mu trvá, což přirozeně nefunguje ve spojení s technickou trojicí Bernardo Silva, Bruno Fernandes a João Felix, kteří naopak potřebují za sebou někoho, kdo míč dokáže rychle rozehrát a celkově zrychlit tempo a udržet rychlost kombinace v přihrávkách na malém prostoru. Jo, zkrátka míč se musí pořád hýbat a oni potřebují, ani nejde tolik o to dostat míč do soubojů 1 na 1, ale spíš rychlou kombinací přehrát soupeře, protože technické schopnosti těchto hráčů jsou neuvěřitelné, plus tam máte inteligentního Ronalda v útoku a to je prostě, dal by si říct, záruka úspěchu. Každopádně, Portugalci mají momentálně parádní generaci, která svůj vrchol dosáhne možná až za 3 roky na mistrovství světa, možná až za 5 na dalším euru, ale je otázka, zda u toho bude pořád ještě přítomen Ronaldo, který samozřejmě cítí šance a pro svou zemi chce domů přinést další velkou evropskou trofej a ideálně samozřejmě i tu světovou z mistrovství světa, tu největší z největších, ale samozřejmě tady už se bavíme o tom, jaký přínos úplně Ronaldo může mít, ale z mýho pohledu to není jenom o tom, že on musí být klíčový hráč jako je teďka, prostě ten nejdůležitější lídr, hlavní hvězda toho týmu a tahoun, ale myslím si, že Ronaldo bude platný i v momentě, klidně za 5 let na euru, pokud samozřejmě ještě bude hrát, což nevíme, ale já si to reálně dokážu představit, že tam půjede v roli náhradníka a hráče, ke kterému ostatní vzhlíží a pojede tam spíše jako ikona, která samozřejmě bude prospěšná v závěrech zápasů, protože on má v sobě góly a pokud to tam pošlete na poslední půlhodinku, tak víte, že i ve starším věku bude mít ten čich na góly a dokáže něco s tím zápasem udělat. Jo. Prostě Ronaldo je v tomhle speciální, extrémně speciální a nikdy nevíte, co od něj může vzejít. Při srovnání s anglickými talenty to samozřejmě není taková šílená síla a tak extrémní výběr, ale přesto Portugalci mají velice silnou generaci a dost možná nejsilnější od Eura 2004, který se právě hrál doma v Portugalsku. Posouzení nechám jenom na vás, ale já si myslím, nebo minimálně hodnotím tuhle generaci Portugalska velice, velice vysoko. Mají tam i ať už zkušený hráče, jako je Pepe, Moutinho, Ronaldo nebo Rui Patricio, a potom i mladý, jako je Bruno Fernandes, Ruben Neves, João Felix. Jo, zkrátka je tam takový mix hráčů, kteří dokážou být rozdílový, a samozřejmě potom tam máme hráči i v ideálním věku, ať už je to Cancelo nebo Bernardo Silva. Jo, tak to jsou zase hráči, kteří jsou teďka v tom top věku, mají nejlepší formu kariéry a můžou portugalskému týmu taky hodně přispět. Vy mi dejte vědět do komentářů, jaká by byla vaše ideální sestava Portugalska a zda mají šanci na vítězství. Ať už blížícího se mistrovství Evropy nebo následně mistrovství světa, a zda si myslíte, že u toho bude pořád Ronaldo. Ať už v základní sestavě nebo na lavičce, samozřejmě nebavíme se teďka, že by byl na lavičce na Euro, to je blbost, ale z dlouhodobého hlediska. Dejte mi vědět do komentářů, co si o to myslíte vy, a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj, ahoj.